Přátelé, vítám vás u dalšího dílu Základu křesťanského života. Jsme v prodejně Domu Bible a moc děkujeme České biblické společnosti, že můžeme být na tomto místě. Pravděpodobně je už z toho zřejmé, že tématem toho dnešního slova je Bible jako Boží slovo. Začnu citátem. Přemysl Pitr, takový svérázný český myslitel, který za první republiky pracoval jako sociální pracovník s dětmi ulice na Žižkově a po válce vedl sirotčince, kde záměrně spojoval české, německé a židovské sirotky. Tak ten jako mladík objevil Bibli a napsal o tom. Otevřel se mi nový svět, zabral jsem se do čtení a nic mi nevadilo, že letos jsem nechápal, s rozumem nesrovnával. Jak je možné, říkal jsem si, že lidé mají takový poklad v rukou a nevědí o jeho významu a ceně? Bible je opravdu jedinečná a ten člověk to poznal a změnil to jeho život. Nejvíc informací o Bibli se ale dozvíme v Bibli. Já bych tady přečetl na úvod jeden takový pohled na Bibli, jak ho zapsal prorok Izajáš. A to slovo mají tady v České biblické společnosti na stěně. Uskne tráva, květ opadne, ale slovo Hospodinovo zůstává na věky. Já jsem v době, když jsem uvěřil v Ježíše Krista, tak jsem poprvé navštívil skupinku křesťanů. Bylo tam asi 5 lidí a probírali kurzík. Říkalo se tomu kurzík na cestu víry. Teďko to vyšlo v knížce, ale tenkrát za komunismu to bylo přepisované na stroj. A tam jsou různé otázky a na mě vyšla zrovna shodou okolností otázka po původu Bible nebo po inspirovanosti Bible. A tam byly 3 možnosti odpovědi. Některé části Bible byly inspirovány Bohem, to bylo za A. Za B. Celá Bible byla inspirována Bohem. A za C, jen ty části, které ke mně promlouvají, jsou inspirovány Bohem. No, já jsem tenkrát Bibli vůbec neznal, jenom jsem k ní měl úctu a určitě jsem neuvažoval o tom, jestli je to inspirované Boží slovo nebo ne, ale na tu otázku jsem odpověděl tak, jak jsem si myslel, že ti lidé to očekávají, ale zároveň to bylo upřímně, bylo takové spontánní a řekl jsem, celá Bible byla inspirována Bohem. No a za těch 38 let mně se tohleto moje takové jako neinformované, intuitivní rozhodnutí nebo hodnocení znovu a znovu potvrzovalo. Bible je naprosto mimořádná a něco bych vám k tomu dneska pověděl. Přečtu z Janova evangelia 6.63. Tam Ježíš říká, slova, která jsem vám pověděl já, jsou duch a jsou život. To je velmi autoritativní tvrzení. Pokud je to pravda, tak je to nesmírně důležitá věc nějakým způsobem se s tou Biblí, s těmi Ježíšovými božími slovy setkat a čerpat z nich.
náš život je v neustálém ohrožení. A nemyslím jenom, že někdo někomu může přeskočit a poslat do naší blízkosti nějakou atomovou bombu, ale pořád narážíme na různá nebezpečí. A přitom ten život je naším posláním, je to něco vzácného. A tady je cesta, jak ho budovat. A to Ježíšovo slovo je taky duch, to znamená spojení s Bohem. Něco, co nám otvírá věčnost. Chtěl bych vám říct pět důvodů, proč věřit Bibli. Za prvé, Bible to říká sama o sobě. To, že je inspirovaná nebo vdechnutá Bohem, tak to je například v listu Timoteovi napsáno, 2. Timoteovi 3.16. A jenomže, když to říká Bible, tak vlastně pro lidi, kteří nedůvěřují plně té Bibli, tak vlastně to není ten argument, že? Tak mám ještě další 4 důvody, proč věřit Bibli. I pro lidi, kteří té Bibli zatím nevěří. Jednak je to zkušenost judaismu a křesťanství. Křesťané jsou tady 2000 let a judaisté jsou tady 3500 let. A za tu dobu vlastně oni vychází z té Bible a ta Bible je nějak formovala, projevovala se mezi nimi. A pro mě je to znak té autenticity. Samozřejmě také bylo zneužití Bible a mnozí křesťané dělali vlastně Bibli a svému Bohu ostudu, takže to trošku komplikuje. Třetí důvod, proč věřit Bibli, to je historie, archeologie. Křesťané věřili Bibli dlouhá staletí, až na konci 18. století se objevil takový proud mezi německými filozofy a teology, který vlastně tu Bibli přestal brát jako boží slovo a hledal proto důkazy. A tento proud je docela vlivný i dneska na mnoha protestantských univerzitách. Vlastně sedí zastánci tohoto pohledu teologických fakultách. A v posledních třeba 10-20 letech je to i mezi římskými katolíky. Ale já jsem zastánce toho proudu, který Bibli věří, a musím říct, že ty argumenty proti Bibli, mnohé z nich byly vyvráceny v těch posledních letech. Hlavně po tom objevení těch rukopisů biblických knih z doby před rokem 70 v Qumránu. Mě tohle to strašně baví a moc rád bych vám o tom pověděl víc, ale není na to čas, řeknu jenom 2 příklady. Abraham, což je doba před 4000 lety, tak podle první knihy Mojžíšovi používal domestifikované velbloudy. A v 19. století a na začátku 20. století se soudilo, že velbloud byl domestifikován později. Tak se říkalo, no tak to je jasné. Ta první kniha Mojžíšova, kniha Genesis, musela být napsaná až později. Ale jenomže bylo objeveno několik dokladů, že ti velbloudi byli domestikováni už v době Abrahama. Jiný příklad, který mě úplně vzal dech, to je Sodoma a Gomora. To byla 2 města v Izraeli, která fungovala v době Abrahama a víte, že na ně dolehl strašný boží soud a ta města byla zničena. Žádné archeologické doklady o nich neexistují na těch místech, kde by mohla být. A prostě
někteří ti vědci řekli prostě Sodoma a Gomora, to je pohádka. Ale jenomže v 60. letech archeologové odkryli v jednom pahorku v Sýrii pozůstatky města Ebla, které kvetlo právě v té době před těmi 4000 lety. A tam je rozsáhlá knihovna těch klinopisních tabulek a jsou tam účty, všechno možné a jsou tam doklady toho, že ta Ebla s tou Sodomou a Gomorou obchodovala. Takže vlastně takové závažné argumenty sice byly vzneseny proti Biblii, ale ukázaly se jako mylné. Spousta zajímavých historických argumentů pro autenticitu Bible je shrnuta v této knize od Alfreda Jepaly. Je to přeloženo do češtiny z polštiny. A nedávno jsem se díval na internet a dá se to tam ještě koupit, přestože to vyšlo před 15 lety. A tam jsou taky zajímavé věci právě o tom chápání Bible, o tom vztahu k Biblii, jak přišlo to zpochybňování Bible. Velmi zajímavá autentická kniha, neznám lepší v českém jazyce. To byl třetí argument pro autenticitu Bible, a sice historie, archeologie, také naplněná proroctví. O tom jsem mluvil v některých těch předchozích dílech. Čtvrtý argument, osobní zkušenost. Nějakým způsobem mě lidé říkali o Ježíšovi, hledal jsem v Bibli, četl jsem tam o něm a oslovilo mě to a já jsem šel podle toho, co ta Bible říkala, že s Ježíšem lze mít vztah, že ho lze přijmout jako svého pána a udělal jsem to a zažil jsem to, že mě přijal. Zažil jsem to, že mě miluje. Že mě odpovídá. Takže to je velmi důležitý argument pro mě. A vy, co ještě nemáte tento prožitek, určitě vám to přeju, protože je to něco úžasného. A pátý důvod, proč věřit Biblii, to jsou zázraky. To jsou projevy Boží moci. Protože jestli je tu ten mocný, věčný Bůh, tak on nedává jenom nějakou nauku, ale je to propojeno s životem. A opravdu Ježíšovi zázraky byly nesmírně důležitými argumenty. On vyučoval ne jenom jako teoretici, těch bylo hodně v té době, ale jako ten, kdo má moc a opravdu uzdravoval. A ta Boží moc potvrzuje to, že Ježíš je Bůh, že má tu nejvyšší autoritu. To byly rozumové argumenty, proč věřit Bibli. Ale pozor, není to tak jednoduché. Chtěl bych vám říct, upozornit vás na to, že jenom rozum nestačí. V druhém listu Petrově, to byl ten Petr, který byl první z apoštolů a který chodil s Ježíšem po těch prašných cestách starého Izraele, tak ten napsal nebo nadiktoval tato slova, první kapitola 20. a 21. verš. Toto především vězte, že žádné proroctví písma není záležitostí vlastního výkladu. Neboť proroctví nikdy nebylo proneseno z lidské vůle, nýbrž unášení Duchem Svatým mluvili lidé poslaní od Boha. Co to říká? Já tady argumentuju a ty argumenty jsou vážné a mě přesvědčily. Ale zároveň ta Bible je něco víc, než co můžeme obsáhnout rozumem. Protože je toto slovo věčného Boha. A toto slovo, jak to ten Petr napsal, je varováním pro všechny, kteří by chtěli mít Bibli přečtenou, kteří by chtěli mít nad tou Biblí nadhled.
a takoví lidé jsou. Mluvil jsem o těch moderních teolozích z toho konce 18. století, ale i z počátku 21. století, kteří zkoumají, co v Biblii je autentické, co tam není pravda. Vlastně ti už vycházejí z předpokladu, že není možné, aby to bylo to Boží slovo. Protože jestliže to je Boží slovo, tak my to nemáme pod kontrolou. A my jsme ti, kteří se musíme přizpůsobit Biblii a ne přizpůsobovat si Biblii našim rozumovým nebo kulturním obzorům, což se děje a což vlastně tu Biblii otupuje a snižuje. Rád bych vám pověděl spoustu věcí o Bibli, protože ji miluju, strašně mě to baví. Biblia to vlastně znamená knihy. Dnešní Bible obsahuje 66 spisů, které starý zákon má 39 knih, nový zákon 27. A ty knihy vznikaly od doby tedy před těmi, kolem toho roku 3500 před námi. A poslední biblická kniha byla napsaná někdy v druhé polovině prvního století po Kristu. A psali to lidé učení i neučení, psali to lidé s významným sociálním postavením, jako například králové, anebo to psali lidé s nižším sociálním postavením, jako třeba pastýř nebo rybář. Je to neuvěřitelná směs různých dob, různých posadí kulturních a přitom ta Bible poskytuje jednotný, doplňující se, ale zároveň prolínající se pohled na Boha, na pravdu. Je to něco úžasného pro mě, je Bible zázrak, ale nebudu se tomu věnovat víc. Hodně se dočtete třeba u toho Paly. Jsou i jiné dobré příručky na toto téma. Nejlepší je, když to napsal člověk, který té Bibli opravdu věří a má s ní tuto zkušenost, že ta Bible proměňuje jeho život. Teď bych chtěl povědět, jakým způsobem máme Bibli číst. Tak Bibli je důležité číst pravidelně. Pokud je to ten život, pokud to sytí ten náš život, potřebujeme ten pravidelný kontakt. Potřebujeme číst Bibli s modlitbou, protože tím říkáme: Bože, prosím tě, promluv ke mně, pomoz mi, ať si odnesu to, co pro mě máš. Tím říkám, že ta Bible je nade mnou, že nejsem já ten, kdo si vybírá, ale že já potřebuju slyšet ten Boží hlas v Bibli. Potom je důležité číst Bibli s očekáváním, a možná očekávání je víra. Je tady Boží slovo a Bůh působí. Co mi dneska chceš říct? Co je velmi důležité u četby Bible, nebýt jenom poslucháč, ale tu Bibli aplikovat. V listu Jakubově, první kapitola 22. verš, čteme: Buďte však těmi, kdo slovo činí. Nebuďte pouze posluchači, kteří klamou sami sebe. Bible obsahuje spoustu nesmírně zajímavých informací, ale jsou knihy, které jenom přinášejí informace. Ale Bible vybízí k aplikaci. A pokud my nechceme tu Bibli poslouchat a nechceme nechat své životy proměňovat tím slovem, tak je to problém. A my vlastně tu Bibli snižujeme, když nepřijímáme tu autoritu toho Božího slova.
Bible má moc proměňovat naše životy, když se chceme podle ní zachytit a když ji chceme poslechnout. Vztah k Biblii je strašně důležitý, protože vlastně nemáme žádný jiný zdroj informací o Bohu a přístupu k Bohu než Bibli. Jsou knihy, jsou svědectví lidí, modlíme se, to jsou důležité věci. Velmi pozitivní, ale to Boží slovo je jenom tady a není jiný zdroj, odkud čerpat poznání Boha, odkud dlouhodobě čerpat poznání Boha, než právě v Biblii. Bible nás musí zajímat a Bible nás musí bavit. A to už je naším úkolem, jak si to zařídíme. Já dávám Biblii nejlepší čas, potřebuju soustředění. Když je člověk unavený, tak vlastně vstřebá míň. A za ta dlouhá léta, co čtu Bibli pravidelně, tak vlastně to není jako jiná kniha, že bych to už měl přečtené. Naopak objevuju nové a nové věci. Právě, že ta Bible je zdrojem poznání Boha a když Boha poznávám víc, tak najednou víc rozumím těm dalším věcem, které jsou v té Biblii a které jsem na určité rovině poznání Boha vlastně nedokázal vstřebat. Bible je opravdu zvláštní kniha a my s ní rosteme a čteme ji a ona čte nás a je to skutečně vztah k tomu slovu života. Tady jsou nádherné staré vydání Bible, tohle je, to jsou dva díly Bible Kralické, šesti dílky, vznikly v 16. století v tajné tiskárně v Kralicích, to bylo protistátní. Je to nesmírně kvalitní tisk a lidé po Bílé hoře to museli skrývat ty Bible a dochovalo se jich jenom desítky exemplářů. Je to velká vzácnost. Tady právě vidíte to Izajášovo proroctví. 39. a tu 40. kapitolu, ta je tady. Takže a tohle to je Komenského manuálník. To je vlastně výtah z Bible, který Komenský zpracoval ve vyhnanství a je to prakticky celá Bible, jenom tam jsou vynechané rodokmeny a šlo o to, aby tuhle tu malou knihu v kapse dopravil těm českým křesťanům pronásledovaným v té takzvané době temna. Ještě bych rád pověděl, jak Bible působí v našem životě, co nám Bible přináší. Bible v nás působí víru, Bible nás očišťuje, Bible nám přináší moudrost. To bych vám rád přečetl, je to ve 119. žalmu, 99. verš, ten neznámý autor. Tam napsal, jednám rozumněji než všichni mí učitelé, neboť rozjímám o tvých svědectvích. Ten člověk vlastně se dívá na ty lidi, kteří ho učili, na své autority, na hodnověrné, vážené lidi, tak trochu z nadhledu, protože ví, že tu převahu mu dává to poznání Bible, které má hlubší. Takže je to cesta k moudrosti, ke stabilitě. Bible také působí uzdravení, protože to slovo je spojeno s tou Boží mocí. A nejenom, že nám přináší moudrost, ale zároveň taky přináší zdraví
našemu tělu. Líbil se mi příběh britského kazatele Dereka Prince, který bojoval za druhé světové války jako čerstvě uvěřivší v severní Africe u El Alameinu. A když tam přišel, tak to prostředí extrémně suché a prašné vyvolalo u něj alergickou reakci. Ležel v lazaretu a byl na tom špatně. A v Biblii, ve 4. kapitole přísloví, si přečetl, že Bible je lék. A tak si řekl, no tak co se dělá s lékem? Bere se třikrát denně. A ráno si přečetl kus Bible v poledne a večer. A nebylo to okamžité to uzdravení, ale tak, jak ten lék zabíral, tak prostě spojený s tou jeho vírou, tak vlastně byl úplně zbavený té alergie a mohl normálně fungovat. Bible přináší uzdravení a mnozí křesťané mají s tím podobné anebo taky jiné pozbudivé zkušenosti. Další věc, kterou nám Bible přináší, je vítězství nad zlem. Podíváme se tady do písma. Bible je také zbraň v listu Efeským v 6. kapitole. Je řečeno, že Boží slovo je meč ducha. A tady v prvním listu Janově, ve 14. verši první kapitoly, čteme, co tato zbraň působí. Napsal jsem vám, mládenci, že jste silní a slovo Boží ve vás zůstává a přemohli jste toho zlého. Toho zlého, to znamená ďábla. Poznání Bible přináší životní stabilitu a odolnost proti zlu. Jsou tam děti, u toho Jana zmíněny, duchovní děti, čerstvě uvěřivší, a ti to nemají hned, ale z těch dětí se stanou mládenci tím, že v nich zůstává Boží slovo, že to slovo dostávají do sebe a to působí tu stabilitu a to vítězství. Rád bych vám taky pověděl, jak studovat Bibli. Speciálně tady v Domě Bible je mnoho materiálů, mnoho různých překladů. Jenom bych vám ukázal Bibli v mobilu, kterou jsem teďko našel a kterou používám. Tohle je ikonka té aplikace. Najde se to v tom Play. Je výborná ta Bible v tom, že je tam spousta překladů k dispozici, můžete si tam dělat poznámky, takže moc doporučuji. To je všechno, co jsem vám stačil povědět o Biblii. Život s Biblií je dobrodružství a zvu vás do tohoto dobrodružství. Příští lekci základů budu mluvit o spravedlnosti. O spravedlnosti, kterou nám dává Bůh, o tom, jak nás to proměňuje, ale taky se dotknu trošku psychologie, jak si rozumíme, z čeho odvozujeme svoji hodnotu. Myslím si, že to jsou pro život nesmírně důležité věci a tak se těším na příště. Mějte se dobře.